Poslední dvojice, která si nese do finále 4 trestné body po té velmi smolné, nešťastné chybičce na poslední překážce v rámci kurzu základního parkouru. Kalisto a Jiří Střivan. Jiří Střivan by potřeboval alespoň trošku bodovat, má na svém kontě 57 bodů v rámci letošního ročníku skokového poháru České pojišťovny. Momentálně figuruje na 4. místě průběžného pořadí. Dokonce jsou v tuto chvíli stále ještě dvě kompletní sady bodů tady v Plzni a Pohořovice. Jiří Střivan tlačí závody. Bezchybná dvojice Kalisto a Jiří Střivan mají na svém kontě tedy celkem 4 trestné body v rámci kompletní velké ceny. Jaký je čas? 46:30.